Jsem tady zpátky. A jdeme vyrábět přepínač. Tohle to vymažu. Budeme zkoušet momentálně jiný. Uděláme takhle. Tady přijde jeden senzor a druhý senzor. Každý z nich... to je daleko. Každý z nich bude zaznamenávat jednu vrstvu. No jo. To já musím tadyhle spodem to tam poslat zase. No jo, nějak to uděláme. Tady ze spoda to pošlu. Bude nejlepší. Takhle. Takže my uděláme spodní kábel. Opla. Spodní kábel zavedu sem. Počkej, já musím si ještě dál, protože horní kábel zavedu sem. Takhle. A tady dáme kamen. Na ten kamen dám prese. Musím dál. Tady. Takže tohle to musím zvednout vejš. Moment, to už nepotřebuji. Já jsem debil. Tak to uděláme takhle. 1, 2, 3. 1, 2, tak. To nemůžu, teď bych to neměl spojení. Jedině, že to úplně objedu. Takhle. No to nejde. To musím... takhle. Tady. Teď to bude fungovat. To je spodní senzor. Ten jde, jakmile tam přijde proud. Jo. Jakmile sem přijde deska, tak ten sem přijde proud, ten to zapne sem. Tady přijde elektrické spojení, který mi spojí prese. Mně se sem nevejde.
Tohle musím dělat ze spoda. Ten kábel musí jít ze spoda. Tam to bylo vidět, že se mi spojujou. A já se tady nedostanu. Sakra. Je tady chybí kousíček. Ten horní, ten jde sem. Musím tady vzít, ten je tady odsud. Já to můžu udělat ve výšce přece. Já sem dám kameny. Sem dám kameny. A bude vyřešený. Opa. Bude to vyřešený. Nebude. Takže tohle nepotřebuju. Takhle. Ne, ten to musí spojit až teprve, když to... Tady musím dát kamen. Když to padne dolů, jakmile přijde prese, tak to zašoupne sem. Jo. A jak přijde druhý, tak to vypne. A ten musím dát... Takhle. Ten musím dát tady. Moment. Dáme teda kábel. Takhle a nahoru a sem. Ne. A sem. Tady to vyberu. Teď se musím dostat sem dolů, jako jsem byl předtím. To znamená tadyhle to objedem. Já se musím dostat sem. Sem dolů. Ještě níž. Takhle. Ne. Tak takhle. Tak se kouknu na ten zázrak.
Yes. A on je tak rychlej, že je dřív ještě než ty sloupy. Hopla. Co pak tam máme za problém? A on je tak rychlej, že tady vlastně nestihnul přijet. Ten on přijel pozdě. Takže on tam zajel prázdnej. Já musím změnit teď dokonce tady taktiku. Musím si to kontrolovat. Ten už tady čeká. Výborně. Super. To je na puntík. My nemáme brzdu. Prostě se to teď dělá v taktu. Ten přijede, tadyhle to nabere a maže domů. Tak. Tak jsem si to představoval. Je blbý, tak, že jsem to tady teď prodrátoval kompletně. Ale oni ty kábly se nesmí dotýkat jeden druhýho, jo? Takže člověk tady musí dělat takový šachy machry, když chce dělat prostě vlastně. Já jsem na tohle zapomněl úplně, že bych mohl to udělat s tím spínáním dvouma senzorama, jo? Když člověk nad tím zamýšlí, řekne, jak to, že to funguje, když oni jsou úplně dva nad sebou, když je jeden, tak reagují oba dva, ne? Oni reagují, ale tím, že to tadyhle je vlastně pod proudem, tak ono to tadyhle přepíná. Vypíná, přepíná. Tohle to je Kunstwerk. Takhle je to, když je to ono to musí být ve vzduchu, ono to musí dopadnout. Při tom dopadu se to tady spojí vzadu. Jo? A kdybych to tam položil přímo na to, tak se to nebude hejbat. To má každý vyzkoušený, že to musí být ve vzduchu. Aby ten šíba fungoval, tak musí být postavený ve volném prostoru. Když padne dolů, už je to pro ně jenom volný prostor. Mezitím ono se to tady vzadu sepne. Jo? To je prostě daný. A ten kábel, ono ho to zašoupne sem. Ten spojí vlastně spodní s vrchním. A ten vrchní propojí ten spodní a odpojí ten horní. No, ten spodní je odpojí. Diese Action, tenhle horní, když se spojí a rozsvítí se, takhle funguje ten odšup, ten šup.
Teď se zapojí a teď to odčoukne. Teď jak se rozsvítí, teď. Tak to tohle stalo. Ono to vlastně spojí jenom půl okruhu. Teď je jenom půl okruhu spojený. A teď ten senzor zapnul ten zbytek toho okruhu. Takto. Že tady máme vlastně s těma senzorama, máme půl okruhu udělaný a druhý půl okruhu dělá ten horní senzor. OK. My to máme vyštudovaný. Tady už nic nejde udělat rychlejc. Tadyhle to dokonce pomalí. Když bych tu brzdu sundal, moment. Když tu brzdu sundám, tak to bude moc rychlý, ne? Tady z toho bloku sundat tu brzdu. Když ji sundám, tak to pojede dál. Teď to bude tady. To je moc rychlý, protože tenhle ten třetí už by tam překážel, tam by to odtlačil až do dža. Já můžu dát semhle senzor ještě. Já můžu dát sem senzor. Který 3 zablokuje. To znamená, tady když padnou 3, ne, já bych musel dát senzor sem. Sem bych musel dát senzor, když projdou 2 za sebou. Vlastně on by zapnul při každém projetí té dvojky. To bych mohl ještě. Pak se tady nebudou pléct. A tu brzdu bych vyndal. Protože ono to pustí vždycky jenom. Ne, já jsem cpu strašně moc. Tohodle to nemá cenu. To bych musel totiž předělat, bych to musel potáhnout. Abych tam mohl vlastně udělat jiný posuv. A to nejde ani. Teď oni jsou tam takhle. Já kdybych to chtěl udělat takhle, že bych tam dal blokát, to by nešlo. Moment, já to můžu dělat tady vlastně. Když dám tady bloka, aby to nevypadávalo. A místo jeden, dva, tři. A musel tady. Dát bloka. Ten by to vyhodil. Ten to vyhodí. Protože ono to projede na kousek. Teď to zavře. A teď bych se musel dát senzor, aby to otevřel.
ten senzor. To bude moc brzo, určitě. Já to zkusím. Takhle. A! Teď se mi spojil so spodním. Tak to nejde. Teď já tady mám protažený kábel. Tady je protažený kábel. A já ho dát nám nemůžu. Ne, to nejde níž. Můžu ho dát jinam. Já ho můžu dát kábel. Kábel a senzor. Tady projede vždycky jenom jeden. Aha, to jsem čekal, že to vyhodí. Jo, můžu popondat. A tady se to bude spávat, myslím. No. Nevím, jestli půjde, já ho popondám. A já musím vyndat brzdu. Já musím tady vyndat tu brzdu, ale... Teď. Super! Gailoma? Teď to nebude nahoře souhlasit. Souhlasí. Takže bychom ještě i tohle zoptimovali. No není to paráda. Já jsem to vždycky na tu jednu šestku vlastně udělal tak, ono to musí udělat 2 roury a tady to dělá 2 šestky, jo? Takže vlastně ono to bere z té šestky, to bere vlastně zápočet jedný vždycky, tak to udělá, pustí vždycky 1 rouru a dokonce tím, že jsou 2 řady, tak ten senzor je delší dobu otevřený, tak vlastně tadyhle chvíli je ten blok otevřený, že to tam pěkně může zajet a odjet. To je úplně parádos.
Tak to se dá vidět. OK. Tak to jsme zvládli. My máme super čas, takže zase příště. Tohle to byla 2 video. 3 vlastně už. To je zase tak